První utkání v novém roce zavedlo vsetínské hokejisty na led nováčka a zároveň posledního celku tabulky do Šumperku. Před zápasem byli Valaši jasnými favority. Utkání na severu Moravy začalo pro zelenožluté dobře. Už po necelé půl minutě hry otevřel skóre David Březina. Rychlá branka však možná Vsetínu paradoxně uškodila. Draci do první sirény odskočili do vedení 3-1. Vsetín se v dalším dění snažil smazat brankové manko. Snaha Valachů byla zúročena v početní výhodě, kterou ve 24. minutě využil nejzkušenější hráč na ledě, Radim Kucharčík, který tečoval Pechancu v pokus od modré čáry a snížil na 3-2. To bylo ale ze strany hostů vše. Šumperk stihl do konce utkání vsítit ještě 3 branky a porazil tak Vsetín 6-2.